Torčus Bando, vítám vás u dalšího novinkového mixu. Opět tu máme skrumáž těch nejzajímavějších zpráv, informací, spekulací, novinek, aktualit, které se udály za několik posledních dní v Hollywoodu a opět platí, že si tu samozřejmě přijde na své jak fanoušek animáků, komiksů, dejme tomu i nějakých menších žánrovek, no zkrátka dobře, je tu od všeho něco. Jako vždy platí, že dole při zobrazit více máte potom v popisku kromě jednotlivých odkazů na Twitch, Instagram a tak dále, tak tam máte i témata, takže pokud Chcete nebo vyloženě prahnete po nějaké informaci, tak si to dole rozklikněte a můžete přímo kliknout na danou pasáž. Já už to nebudu zdržovat, jenom vás poprosím, pokud máte rádi tuhle rubriku, podpořte ji tím, že ji budete sdílet, případně odebírejte kanál nebo tam vlepte lajčík. Tak a teď už pojďme do toho. První zprávička se týká nového Tora. Thor Love and Thunder se pochopitelně teď v těch dnech už několik, myslím, že přes 14 dní natáčí v Austrálii, v Sydney, kde pochopitelně tajka společně se štábem, společně s herci dává. Do dohromady další Odysseus Storova dobrodružství. My už další dobu tady v novinkových mixech řešíme nějaký spekulace, řešíme, kdo by se tam objevil, ale už taky hromadu, hromadu měsíců dozadu víme, že by se celá zápletka měla točit i kolem toho populárního komiksového ranu, kdy kladivo Mjolnir zvedne Jane Fosterová, která teda v komiksech má rakovinu, ale tady upřímně nevíme, jestli budou mapovat podobnou zápletku. Nicméně ano, dnes se budeme bavit právě o nových fotografiích, na kterých konečně, konečně vidíme na Natalie Portman, která se po mnoha letech vrací do MCU a kde si znovu tedy stříhne Jane Fostrovou. Na těch fotografiích vidíme místo, který vám pravděpodobně, pokud jste viděli to Ragnarok, bude velice povědomé. Na tomhle místě je totiž Hela, předchozí záporačka, zničila kladivo, zničila Mjolnir. Roztříštila ho na těch několik kousíčků, kdy tedy Thor minimálně na chvilku nebyl hoden. No a na tohle místo se tedy ve čtvrtém Torovi vrátíme. Ovšem vypadá to, že se tam právě vrátí Natalie Portman jako Jane. My vůbec netušíme, proč se tam vrátí, netušíme, jakým způsobem dokáže to kladivo znovu dát dohromady. Každopádně ano, tahle sekvence, která se natáčela, ve velkým naznačuje, že tohle bude ten kruciální bod, kdy se Jane stane Thor, kdy bude hodna. No a když jsme u té Jane, tak vás určitě zajímá, jak se Natalie Portman po těch několika měsících příprav dala do formy, aby jsme jí tak trochu jako věřili tu její superhrdinskou roli. No upřímně, když se podíváte na ty fotky, tak ano, pracky tam rozhodně zapracovali a jde vidět, že skutečně nabrala nějakou svalovou hmotu. Na druhou stranu to nepůsobí nějak křiklavě, nějak výrazně a je fakt dobře, že ta její ženská muskulatura úplně neutrpěla svalama a že skutečně je to pořád v rámci možností dost uvěřitelný a vlastně dost v pohodě. Ty ale když se na to tak dívám, tak Natalie Portman přeci jen má asi o něco větší pracky než já momentálně. Fuh, to je docela děsivý. Měl bych ze sebou něco dělat. <laughs> Každopádně, my víme, že se kromě Tora a nějakých navrátivších postav, jako je Volkýra a tak dále, a tak dále, tak se navrátí i strážci galaxie, měli by se objevit i herci z divadla, ze trojky, to jsme tady řešili v minulém mixu. Zkrátka dobře, bude to obrovská jízda. Hromady nějakých komiksových historiků, má to být strašně šílený a já jsem fakt, fakt strašně zvědav, co nám Tajka Waititi v tom příštím roce nadělí, protože opravdu tohle, tohle bude velkolepý projekt a strašně se těším. Každopádně, vy na Příjmu, fotky budou určitě i nadále proudit, určitě budeme dostávat nějaký náhledy lokací, herců a tak dále, takže určitě sledujte pravidelně novinkový mix a společně to tady probereme. Co taky na tomhle kanále budeme ve velkým probírat za necelý dva týdny, tak to je premiéra Falcona s Winter Soldierem. Ano, už příští pátek se dočkáme první epizodu na Disney Plus a ano, já konečně Disney Plus mám. Kdo byl na streamu, případně na Instagramu, tak ví, tam jsem to všem vysvětloval, takže pro všechny jenom ve a v rychlosti, buď koště na Twitch, je to tam v záznamu, případně ve zkratce můžu říct, že to mám díky filmtoru, díky práci a ne, není to díky YouTubeku a v tomhle ohledu teda jsem fakt velký šťastlivec, že jsem to nemusel nijak obcházet a můžu teďkom Disney Plus testovat, takže od teďka všechno fucking legálně. Zpět k tématu, Falcon a Winter Soldier příští pátek má premiéru a my pochopitelně díky tomu budeme teď dostávat hromady nějakých nových materiálů. Za prvý jsme dostali od Disney Plus nové plagáty. Je tam ta hlavní čtveřice postav, která se promítne i v tomhle seriálu, tedy tam vidíme sama, vidíme Bakyho, vidíme agentku 13 a pochopitelně i barona Zíma. V tomhle ohledu nic, co bychom neočekávali. Možná je trošku překvapko, že nevidíme Ruperta, který si má střihnout toho nového kapitána. Každopádně v tomhle ohledu, jo, určitě moc hezká práce, taková ta typická charakter poster designová prácička, která určitě potěší. Na druhou stranu nic, co bychom nikde jinde neviděli. Co je možná pro někoho zajímavější, tak se uveřejnili i nový spoty. Já vám Dole nechám odkaz na ty spoty, takže určitě na to mrkněte. Jsou dva, pokud se nepletu, a jeden z nich je takový typicky akční, nařáchaný, ale vidíme tam několik menších malinkatých záběrů, které jsou nový oproti tomu traileru, z tomu staršímu. A tam teda vidíme, že jejich vzájemná spolupráce těle dvou charakterů nebude na bázi nějakého jako partiáctví, ale budou spolupracovníci, coworkers, jak tam se sami sebe označí, což je podle mě docela vtipný. Co je ale pochopitelně vtipnější, tak narážka na Doktora Strange, protože ve druhém spotu se právě Řeší, jestli doktor Strange je čaroděj, kouzelník nebo co on vlastně je. Tahle interakce, ta dialogová přestřelka mezi Samem a Bakim je podle mě docela dobře napsaná, tak uvidíme, jestli takových podobných joků a podobných provázání tam bude o něco více. Každopádně jo, musím říct, že jsem už tak jako příjemně natěšen, i když ta Vanda ve finále nedopadla podle mě tak dobře, jak bych chtěl, pořád si ale myslím, že ten seriál je výborný až na to finále, tak v tomhle ohledu jsem fakt hodně zvedav, jak se právě povede tady ta druhá Uh... -huh. týmovka v uvozovkách ta trošku, která by měla ve velkým čerpat právě to nejlepší z kapitána Ameriky, Winter Soldier a tak dále. Takže jo, jsem určitě natěšen, vy se připravte, protože stopro budeme na tomhle kanále Falcona po jednotlivých epizodách probírat. Fak se těším, fakt jsem zvědav, tak nezapomeňte, sledujte tenhle channel. Jo lidi, a když jsme u toho, tak zrovinka dneska po 18. hodině přibližně na www.twitch.tv lomeno torrent92.cz tedy na Twitchu, na Mem streamu bude přibližně hodinová hodinu a půl možná dlouhá diskuze s Lenim, s Ondrou Králem z komiksových bublin a společně tam ve spoilerovém tolku budeme probírat VandaVision od A do Z. Takže kdokoliv, kdo ještě nemá Vandy a Visiona dostatek, tak budeme moc rádi, když se zastavíte. No a na závěr tu mám tři takové menší bleskovky z MCU, který si nezaslouží nějaký jednolitý téma, kde bych o tom nějak diskutoval, protože opravdu není toho mnoho, co bych mohl říct. Každopádně, za prvý tu máme znovu nějaký promok Eternals z téhle vesmírné týmovce. Vidíme na tričkách a nových materiálech, že skutečně tu zase máme nějakou variaci designovou na ten tým. Já mám pocit, že už jsme toho viděli tolik, že už v tomhle ohledu nám to nemůže nabídnout nic nového. Na druhou stranu si můžeme ale prohlédnout i design Kroa, což je vůdce deviantů a zároveň by to měl být, podle posledních informací a podle toho, co si dokážeme odvodit, hlavní záporák tady té vesmírné týmovky. Takže v tomhle ohledu ano, seznamte se, tohle bude Kro, tohle bude další digitální potvara, proti které budou marvelovští superhrdinové fajtit. Na samozřejmě tu máme i Celestial který prošli možná trošku, trošku nějakou změnou oproti komiksům, případně e, oproti tomu, co jsme viděli třeba ve Strážců galaxie a tak dále. Každopádně, jo, jsem zvědav, tohle by mělo ve velkým rozšířit ten Marvelovský vesmír a opravdu, opravdu doufám, že se režisérce Chloe Zao, která mimochodem teď nedávno dostala Zlatý Globus za snímek Země nomádů, tak fakt doufám, že i tady se promítnou nějaké její vlohy, nějaké její zkušenosti a že nám nadělí skutečně projekt, který bude hlavně cílit na ty charaktery, hlavně na ty povahy na ty osobnosti a nebude to v uvozovkách jenom taková ta klasická superdinská mlátička. Další dvě mini zprávičky nám nadělil Illuminerts, který teda samozřejmě se ve velkém soustředí i na marvelovský líky a spekulace. První z nich se týká Shihal, to je seriál, který by se měl hned za několik týdnů už natáčet a velice tomuhle faktu napomáhá i skutečnost, že se rozjelo ve velkým nějaký další castingový kolečko a doplňují se vedlejší postavy. Teďkom jedna z posledních castingových zpráv mluví o tom, že se hledá přibližně 20 letá až 30 letá herečka, která by se měla přizpůsobit zemské popkultuře. Ano, je to to tam skutečně takhle napsáno v originále. Měla by používat se schopnosti k tomu, aby zapadla mezi společnost a aby se cítila dobře. Podle toho popisu to trochu vypadá, že by mělo jít o Skrala. No a pokud se tu bavíme o Skralovi a o seriálu She-Hulk, kde máme teda Jennifer, sestřenici Bruce Bennera, tak ta v komiksech má jednu kamarádku, skralskou kamarádku, a to Jazinu. Takže pokud, pokud můžeme věřit tomu popisu a Marvel nás tady jako nebulíkuje, tak ano, můžeme se těšit na nějaké nějakou seriálovou verzi jaziny Uvidíme tedy Marvel Cinematic Universe debit téhle skralské kamarádky. Což dává smysl, protože skralové se teď doslova derou skoro do každého marvelovského projektu a jde vidět, že nás čeká velká tajná invaze. Každopádně zatím bohužel neznáme datum premiéry, mělo by to být příštím roce, ale zatím, zatím bohužel nic víc. No a závěrečná zpráva se týká X-Menu a jakéhosi rebootu, restartu toho, jak by měli zapadnout do Marvelu. My už samozřejmě další dobu víme, že tohle je v plánu, ve velkým se o tom diskutuje, ve velkým jsou tam nějaké plány. Delší dobu naspět jsme taky zjistili, že Kevin Feige by přímo měl být producentem tohoto filmu. Ano, má to být filmané seriál. A ano, tohle všechno dává smysl, je to logický. Nicméně teď Illuminers přišli s informací, že skutečně to začíná nabírat nějaký obrysy a minimálně teď v tuhle chvíli u Marvelu je tenhle projekt pod kódovým takovým jako pracovním názvem Mutants. Ano, čistý, simple, název prostě mutanti, kde vidět, že se chtějí trošku odstřihnout od X-Menu, od tohoto názvu. Na druhou stranu to v lidech může evokovat New Mutants, tedy noví mutanti, který byli nedávno v kinech. No hele, je to jejich volba, uvidíme, podle mě ale žádná výrazná, skvělá, úžasná bombová zpráva, no prostě se to bude jmenovat pouze a jen mutanti. No jakože dobrý informace, fajn, ale na druhou stranu tohle je něco, co si může podle mě dovodit úplně každý, případně každýho by napadlo, že nebudou nutně používat je na pouze výraz X-Meni, ale že budou právě po těch mutantských genech. Uvidíme, nejme se překvapit, každopádně zatím bych nepočítal s tím, že by se jakýmkoliv způsobem mutanti promítli do fáze 4 a podle mě si to fakt chystají až na tu pátou fázi. Je to samozřejmě čistě a jen můj názor, moje spekulace, ale myslím si, že bych nemusel být tak úplně daleko od pravdy. Čili to by byla závěrečná zpráva od Marvelu. A teď, teď se pojďme podívat na DC. Ano, máme tady Zack Snyder's Justice League, projekt, který už 18. března, 18. marce, což je za kolik necelých 10 dnů, dorazí na HBO Go, takže každý z vás, doma tuhle streamovací platformu, tak si tuhle čtyřhodinovku a tu původní vizi Zaka Snydera bude moc pustit. No hele, a není žádným tajemstvím, že já jsem fakt hodně zvedav. Ne, že bych vyloženě měl hype a těšil se, spíš jsem extrémně zvedav na to, jak se to bude lišit, co tam všechno bude a jak ten film může najednou vyznívat úplně odlišně oproti tomu, co jsme viděli před lety. Každopádně, Snyder teď ve velkým přitápí do kotle, začíná ve velkým poustovat různé propagační materiály, na no čím jiným to vykopnout, krásnýma takovýma spotama, který se soustředí na ty jednotlivé hrdiny. V momentální chvíli, kdy já natáčím tenhle mix, tak jsou venku Superman, Batman, Wonder Woman, Flash a Aquaman. Pravděpodobně, když budu stříhat tenhle mix, tak venku už bude i Cyborg, to už je úplně jedno. Dole vám nechám odkazy, mrkněte na to a opravdu musím říct, že to ve mně vyvolává hrozně, hrozně dobrý emoce. Ať už si vezmeme tu skutečnost, že Flash tady velice opatrně zachraňuje Iris. Všim si, jak prostě v tom spotu úplně těma prstama se jí téměř nedotýká a skutečně jako si osvojuje teprve tu svou super rychlost. Baví mě i ta maličkost, že se mu rozpadnou boty. Baví mě i skutečnost, že třeba Batman tam při tom vstupu podává tu ruku Supermanovi, nebo spíš naopak, a skutečně tam cítíte nějakou tu bromance v uvozovkách. Baví mě i ten Bat Tank, baví mě i Vanderka, která tam má tu předzvěst toho Darkseida. No zkrátka, dobře, strašně. Strašně se mi to líbí a jsem ve velkým zvědav na všechny nový záběr. No a když jsme u těch nových záběrů, tak vám musím dole nechat ještě jeden spot. Na ten se určitě podívejte, pokud jste nedočkaví. Na druhou stranu pozor možná, pokud se nechcete ochodit o jistý překvápka. Já můžu naznačit, že v tom spotu máme právě Dark máme tam Deathstroke -a, a je tam i novější záběr na Jokera. Je tam prostě víc scén z té Nightmare sekvence, z té post-apo verzi, kdy teda Superman je zlej a je to tam všechno hrozně temný, ponurý a půlka hrdinu je mrtvá. A v tomhle ohledu skutečně ty záběry, včetně Flešek, který tam má ten knírek tak trochu, který má úplně jinou zbroj, tak působí to fakt správně Mad a těším se. Nechci působit jako nějaký ortodoxní fanoušek, ale opravdu jsem ve velkým zvědav. Závěrem bych chtěl ještě zmínit jednu poslední věc, ta se týká skutečnosti, že pokud teď budete brousit na internetu a budete třeba si hledat nějaké informace o Zack Snyder's Justice League, tak velký pozor na to, abyste si nevyspoilerovali první polovinu filmu, tedy první dvě hodiny, protože u HBO Max došlo k nějakému fakapu a když teď kom jeden uživatel na Twitteru postnul screenshot, ve kterém teda chtěl si pustit Toma a Jerio na HBO Max a najednou mu to místo Toma a Jerryho pustilo Zaka Snydera a jeho Ligu spravedlnosti. No jako tam, kde by druzí byli nadšení, tak tenhle uživatel úplně nebyl, protože asi Adam to chtěl pustit nějakému dítěti a teď najednou tam něco drsného. Každopádně v tomhle ohledu Warner, potažmo HBO Max, okamžitě reagovalo, hned to smazalo, nějakým způsobem napravilo tuhle chybu. A i když ta škoda už byla napáchána a když skutečně spousta lidí už měla možnost vidět víc jak polovinu filmu, tak v tomhle ohledu už teď v tuhle chvíli by to všechno mělo být vymazaný a spíš na nějakých redditech, případně v nějakých na nějakých vláknech najdete nějaký ty informace, co v těch prvních dvou hodinách bylo. Každopádně já se přiznám, že jsem si to nečetl, nehledal jsem to, jakože je to tady fakt za pár dnů, já už nemám potřebu si to nějak kazit. Každopádně jo, tohle je ze strany HBO, případně teda spíš Warneru, jako velký, velký fuck up a velká škoda, že se jim to takhle těsně před premiérou neuhlídalo. Každopádně jsem zvědav, 18. je premiéra, já určitě potom budu dělat nějakou recenzi, nebude to pravděpodobně hned, dám si prostě čas, abych to nějak jako, abych to nějak zpracoval, ale jo, tohle bude fakt velký. Co je bohužel velký, tak celá tahle situace, která se děje kolem pandemie, která skutečně jako nemá skoro žádný světlo na konci tunela, i když už začíná něco prosakovat. Bohužel tu máme opět ten segment, který jako asi nemáte úplně rádi, každopádně znovu stejbujeme bavit o nějakých přesunech. Minimálně u jednoho přesunu jde ovšem o velice pozitivní zprávu. Tak já nebudu zdržovat a vlítnem rovnou na jízdní řád. Za prvý, Universal odsunul dva své velice očekávané projekty. První z nich je F9, devátý díl téhle rychlé a vysílé série s Vinem Dieslem a jeho rodince nebo spíš o jeho rodince, abych mluvil správně česky. Původně jsme se filmu samozřejmě měli dočkat už v minulým roce, každopádně potom byl tenhle snímek o celíčky rok posunut a teďkom ta premiéra svítila na květen máj letošního roku. Nicméně tohle už neplatí, film byl posunut o jeden měsíc dozadu, tedy na červen jun letošního roku. Jestli jim tohle pomůže, těžko říct, každopádně to pomohlo minimálně Johnu Krasinskému, který je producentem, scenáristou, hvězdou prvního filmu a zároveň režisérem Tichého místa. Tiché místo 2 nebo část 2 totiž taky měla mít premiéru už v minulém roce na jaře, skrz pandemii bylo posunuto. No a původně jsme se tohoto pokračování měli dočkat až na podzim letošního roku. Každopádně John Krasinski využil toho volného slotu teďkom v květnu, v máji, kdy se tedy odsunulo rychle z vesile a právě na tenhle měsíc, na květen, na máj, tedy přehodil premiéru Tichého místa. Možná si říkáte, sakra, proč takhle riskuje? No, John Krasinski dost možná využil i toho prezidentského proslovu protože v tomhle týdnu Joe Biden, který samozřejmě je novým americkým prezidentem, porazil Trumpa, tak on se nechal slyšet na tiskovce, že do konce května by měli být pro očkovaní úplně všichni, kdo jako pro očkovaní chtějí být. Čili lajsky řečeno, do konce května by celý USA mělo mít dostatek vakcín k tomu, aby byli v pohodě a aby to konečně mohlo zase začít normálně žít. Bohužel tahle situace neplatí pro nás, pro Českou či Slovenskou republiku. V tomhle ohledu ale je tu zkrátka dobře jakýsi svět na konci tunela a pravděpodobně John Krasinski využil tohoto prezidentského proslovu, využil nebo spíš věřil jeho slovům a dropnul díky tomu tedy premiéru Tichého místa 2 na květen máj. Já jsem tu ovšem na začátku mluvil o dvou přesunech ze stáje Universal, čili se vrátím zpětně ještě jednou k tomuhle studiu a řeknu, že Universal posunul i dvojku mimoňů, která mám pod titul Padouch přichází a tihle žlutí milovníci banánů a vlastně kámoši od Grua se tedy docela spozdí, protože se posunul o celíčký rok. Původně se s premiérou dvojky Mimoňů počítalo na letošní léto, teď ale Universal posunul tohle bedruství až na léto roku 2022, což je teda jako šílený, šílený. tuhle chvíli, kdy natáčím novinkový mix, tak ještě bohužel neznáme výsledky investorské akce od Disneyho, takže netuším, jestli byla Black Widow posunuta či ne, to vám samozřejmě potom sdělím zase v příští mixu, případně vy sami si to dokážete najít, ale ano, tenhle den by mělo být rozhodnuto o přesunu Black Widow, tak uvidíme možná taky ne a nebudou vůbec kolem toho mluvit. O čem ale naopak můžu, tak to je Mortal Kombat. Tenhle nový film, nová adaptace podle známé herní franšízy, bojovky a rubačky, která teda má mít premiéru 16. dubna, apríla, nejenom v kinech, ale i na HBO Max. My samozřejmě víme, že u nás v dubnu, v aprílu pravděpodobně kina otevřená nebudou. HBO Go se zatím nevyjádřilo, že by to odkoupilo. V tomhle ohledu bohužel ta situace působí dost zoufale, minimálně pro nás, pro Evropu. Každopádně teď ta situace je možná ještě o něco zoufalá protože jsme se dozvěděli, že o měsíc později 19. května, tedy 19. máje, by se Mortal Kombat měl objevit už na discích. Ano, pouhý měsíc a už to půjde normálně do prodeje. Co tohle znamená? Znamená to, že u nás pravděpodobně ty kina Mortal Kombat úplně, ale úplně mine, protože by tohle postrádalo naprostou logiku. Dost možná tady nastane nějaký paradox, že si budeme most v květnu, v máji, měsíc po oficiální premiéře koupit blu DVDčka a tak dále tohoto snímku. Což je hrozně zvláštní situace ale na druhou stranu je to alespoň nějaká situace, jak se k tomu filmu oficiální cestou dostat. Já jen připomenu, že HBO Max by se mělo objevit i v České republice, i slovenské, někdy na podzim letošního roku, takže si držme palce, aby to tak skutečně bylo. A tady ta situace s těma filmama, aby prostě jako nepokračovala dál a my měli nějakou oficiální možnost, jak to všechno sledovat. No, když jsem tady nakousl ty streamovací služby z HBO Max, případně právě z Disney Plus a tak dále, tak samozřejmě se musíme zaměřit u HBO Max i na jeden velice populární populární kouzelnický svět. Ano, budeme se bavit chviličku o Harry Potterovi, případně o celé té franšíze, kterou stvořila J.K. Rowlingová. Není žádným tajemstvím, a vy jste to určitě v novinkovém mixu, v tom nějakým starším, zaznamenali, že se chystá nějakým způsobem rozšíření tohoto kouzelnického světa v podobě seriálu. Zatím jednoho seriálu, ne více seriálu, ale pochopitelně takovou značku si nechcete nechat ujít a víte, že chcete na svou platformu nalákat nový fanoušky, čili kde jinde šáhnout než do téhle franšízy. No a teď tohle všechno potvrdil na jedné z investorských akcí u HBO Max přímo samotný prezident Warner Media, tedy Jason Kyler, který přišel tady na téhle akci s takovou vágní informací. Ano, kouzelnický svět Harryho Pottera je pro nás, pro celý studio a pro naši společnost tou nejdůležitější značkou vedle komiksů a skutečně si ji váží a chtějí tuhle značku dál zpracovávat do jiných segmentů. Kolem seriálu se samozřejmě netočila žádná diskuze, protože on to pořád nech chtěl oficiálně potvrdit, pořád to nechtěl nějakým způsobem rozvádět a nechtěl vyvolávat nějaký, nějaký ohlasy, protože skutečně je to všechno v plenkách. Navíc nechce úplně jako tříštit nějakou pozornost, když momentálně se všechno točí kolem třetích fantastických zvířat a dokud ta série není svým způsobem ukončená nebo minimálně ten třetí díl není venku, tak zkrátka dobře tu pozornost nechtějí úplně odvádět k něčemu jinému. Co je ale důležitý a je to ten důvod, proč tady tuhle novinku tady máme, tak to je skutečnost, že že právě Jason Kyler tam v závěru té prezentace řekl docela takovou zajímavou větičku. Řekl, že není vůbec žádným tajemstvím, že už delší dobu pokukují po adaptaci prokletého dítěte. On tam zmiňuje přímo divadelní hru, ne tu knihu, což dává smysl, protože první byla divadelní hra a pak až ta kniha, kterou třeba i my, že ho máme tady v češtině přeloženou. A ano, řekl, že tohle je určitě varianta, se kterou si ve studiu pohrávají a je to varianta, která je na stole. Nechtěl říct nic dalšího, nechtěl přímo jako potvrzovat, že k tomu skutečně dojde, ale ano, máme to tady konečně z úst samotného šéfa Warner Media, a teď jasně, tohle je informace, která vás asi nepřekvapí. Spousta z vás mimochodem si už myslí, že se to dávno točí a tak dále, protože se třeba neorientujete tolik v tom světě filmu nebo seriálu. Takže ano, je to na stole, je tu ta pravděpodobnost, je to něco, k čemu se vyjadřoval v minulosti i třeba Daniel Radcliffe, Emma Watson či Rupert Grint. A uvidíme, jestli se jim podaří potom postupem času, až třeba i oni trošku zestárnou, protože zatím pořád ten věk neodpovídá tomu, co teda bylo v tom příběhu, protože tam je ten časový skok mnohem větší. Každopádně ano, blíží se to a my asi můžeme do budoucna počítat s tím, že i na prokleté dítě dojde a že skutečně tohle bude časem zadaptováno. No, teď jenom otázkou, jestli je to dobře, protože prokleté dítě nezbuzovalo úplně pozitivní ohlasy. Tak určitě dejte vědět vy, jestli byste si přáli adaptaci prokletého dítěte a jestli byste se chtěli vrátit do světa Harryho Pottera tady v tom dejme tomu, budoucím náhledu, nebo spíš jako v tom, v tom dalším jako time skipu. Jsem hodně, hodně zvědav na vaše odpovědi. Teď tu máme naprosto suprovou, úžasnou zprávičku, protože já jsem velkým fanouškem Stranger Things, jsem velkým fanouškem Stevena Kinga a jsem ohromným fanouškem Stevena Spielberga. Tohle trio dohromady je pro mě kumulace obrovského štěstí. A my jsme se teď dozvěděli, že tihle tři spřáhnou společně své plány a budou dohromady dávat právě adaptaci Kingovy knihy jménem Talisman. Steven Spielberg poslouží jako producent, hlavní producent, společně se svou společností a taky se k němu tedy přidají bratři Duferovi. To jsou teda tvůrci Stranger Things, ti, kteří stáli za tou hlavní myšlenkou, ti, kteří točí některé epizody a hlavně díky kterým teda můžeme děkovat za tuhle osmdesátkovou jízdu. A společně tihle tři budou pracovat pod Netflixem na nové a pozor seriálové adaptaci Talismanu. Steven Spielberg se o adaptaci Talismanu, tady té Kingovy knihy, snaží už takřka 30 let. Už 30 let se snažil dát dohromady film, snažil se ve svém diářu, ze studiama a tak dále domluvit tady tu filmovou adaptaci, ale nikdy se to nedostalo dál než k nějakému prvotnímu nástřelu scénáře či k nějaké zápletce. Teď ovšem se usmálo štěstí, Netflix potom okamžitě hrábnul a ano, Talisman tedy opravdu bude seriálem. My bohužel neznáme informace, kdo tam bude hrát, jakým způsobem to bude zpracováno, jak to bude dlouho kde se bude natáčet, kdy se bude natáčet a kdy bude premiéra. Nicméně vám alespoň můžu říct nějakou krátkou synopsí podle toho, co si tak nějak jako pamatuju a co vím. Každopádně celý ten příběh se točil kolem 12-letého Jacka Sawyera, to je klučík, který se společně se svou mámou odstěhuje hned na začátku filmu e, na nové místo. No a krátce poté, co se přistěhují, tak Jack Sawyer zjistí, že jeho máma má rakovinu, nevylečitelnou nemoc. No pochopitelně to nechce nechat jen tak, jako 12-letý snílek a kluk, který nechce přijít o svou mámu a roz dnes se i zachránit. Bude k tomu mít takový kouzelný artefakt, talisman, díky kterému se mu podaří nakouknout do alternativního světa. Je to takzvané teritorium a je to místo, kde, jak už jsem naznačil, máme všechno obráceně, naopak, včetně toho, jak se lidi chovají, co si myslí, jejich příběh a tak dále a tak dále. Jasně můžete říct, že tohle jste už někde viděli, slyšeli, četli a tak dále, to vám pochopitelně neberu, ale u toho Kinga je takový hezký zvrat, že tady to teritorium vlastně nemá úplně alternativní ty postavy, že by to byly ty jední a ti stejní, ale skutečně jde o jakési dvojčata alternativní. Já tady fakt nechci prozrazovat příliš, ale opravdu se máte v tomhle ohledu na co těšit. Takže jo, já jsem hodně zvedav s nějakou kombinací Stevena Spielberga, což je člověk, který umí krásně jako navodit nějakou nostalgickou atmosféru, včetně bráchu Duferovců, kteří dělají Stranger Things. Hele, myslím si, že tohle je ultimátně v dobrých rukou. Myslím si, že se nám tady peče právě novej brutální mega hit na Netflixu. Jenom se trochu bojím toho, že pokud to bude mít tak gigantický úspěch, že to Netflix bude hrozně dlouho šťavit a nebude se toho chtít vzdát. Já si myslím, že samotná ta kniha by se mohla vejít třeba do dvou sérií po deseti epizodách a pak by byl naprosto spokojen. Tak uvidíme, jak to zamýšlí přímo samotní tvůrci, ale musím říct, že tohle je projekt, který chci bedlivě, bedlivě sledovat a vy určitě sledujte bedlivě i novinkové mix a se brzy dozvíte zase o něco víc. Další novinka se týká mého dost oblíbeného režiséra, který je fakt vizuálně jedním z nejlepších režisérů současnosti. Na druhou stranu se mu v posledních letech vůbec, ale jakože vůbec vůbec nedaří, což mě hrozně mrzí. Gor Verbinski má na kontě třeba remake uh, Kruhu, má na kontě první tří díly Pirátů z Karibiku, má na kontě osamělého jezdce Ranga a nejnovější snímek je potom taková mysteriózní hororová prasárna až Lék na život. Což je mimochodem strašně, strašně dobrý film a já bych vám ho fakt doporučoval, protože podle mě Lék na život dost lidí minulo a je to velká škoda, protože vám bude fakt Fakt hodně nepříjemně z toho. Nicméně, abych neutíkal úplně od tématu, tak Gor Verbinsky teď po pěti až šesti letech, teď jsem si jistý přesně, jaká byla ta pomlka, tak konečně se znovu vrací do Hollywoodu a bude točit nový projekt. A musím vám hned na úvod říct, že si nemohl vybrat lepší látku, kterou by mohl zpracovat. Bavíme se tu totiž o adaptaci knížky Sand Kings, tedy písečníci od George R.R. R. Martina. Ano, je to ten autor hry o Truny, který ale písečníky napsal ještě, ještě několik let právě před touhle ságou písně a ledu. Možná to bude někdo, kdo písečníky četl, protože tahle kniha, myslím, kolem roku 2007 přibližně vyšla. Teď už je teda docela vyprodaná, ale v tomhle ohledu pořád je možnost ji někde sehnat. Jak u Martina bývá zvykem, je to taková sci-fi sbírka různých povídek. Myslím, že v těch písečníkách jich je sedm. No a právě písečníci je ta hlavní, o které se teď bavíme, která bude zadaptovaná. Ta zápletka se točí kolem bohatého playboye Simona Krese, který je fakt magor, totální magor a utrácí za exotický zvířata, fakt jako si prostě v tom úplně ujíždí. Řekl bych, až jako, až jako špatně ujíždí. No a jednou se mu dostane do ruky i takový terárko, nebo terárium, jak chcete, ve kterým teda má ty písečníky. Oni to jsou takový hmyzoidní potvůrky a v tomhle ohledu pro lidi, kteří nemají rádi hmyz, případně se bojí hmyzu, ať už je to pavouk, mravenec či cokoliv, housenky, tak tohle asi pravděpodobně bude projekt, u kterého vám bude těžce nevolno. Nicméně Simon velice brzy zjistí, že v tom terárku se dějí takové věci, které byste úplně normálně v terárku nenašli a to je skutečnost, že se rozdělují na takové skupinky, které proti sobě vzájemně bojují. Bojují o jídlo, bojují o nějakou vodu a v tomhle ohledu skutečně se chovají velice, velice inteligentně. No a Simona to pochopitelně hrozně imponuje, hrozně ho baví to sledovat, jak mezi sebou bojují o každičký kousíček jídla či vody a v tomhle ohledu tedy se rozhodne je postupně vyhladovět, zvýším zkrátka dobře ten level toho přežití a dává i sásky, kdo z nich vyhraje ten zápas. No, zní to bláznivě, ale mnohem bláznivější je skutečnost, že později se písičníci dostanou z toho terárka a teprve pak začne skutečně ten velký bizár. Dost možná vám ta zápletka připomíná jistou epizodu z Krajních mezí, což je velice starý, ale kultovní sci-fi seriál, tak ano, právě jedna epizoda Krajních mezí, myslím, že to byla dokonce ta první, tak ta adaptovala tady ty písečníky, takže vám to může připadat povědomé právě z tohoto důvodu, i když tam se rozhodli to udělat trošičku jinak oproti té předloze. Já musím říct, že samotná ta zápletka by sama o sobě byla velice atraktivním tématem. V momentě, kdy vím, že to točí Gor Verbinsky, který který fakt vizuálně je podle mě podmanivý, fakt totálně, ale totálně odlišně od všeho, co druzí režiséři dělají, protože ty jeho výjeví, ta kamera, to, jak si hraje ze sitostí barev, jak dokáže ty záběry krásně zoomovat, pootáčet a tak dále, no hele, už teď vím, že u toho filmu mi bude brutálně nevolno, ale zároveň se budu cítit, že koukám na úplnou artovinu a budu úplně odpálený. Fakt mi věřte, že minimálně z audiovizuálního hlediska bude tenhle projekt něco nezapomenutelného. Kor tady s tímhle tématem. No jak to tak bývá zvykem, tak zatím nemáme další informace, kromě režisů režiséra Gore Verbinského a kromě toho, že to vzniká po Netflixem, což jako, sorry, ale co nevzniká dneska po Netflixem, ale díky bohu za Netflix, který fakt dává peníze na hodně atraktivní a ojedinělý projekty, hodně riskují. Tak jinak, kromě tohoto, bohužel nevíme nic víc, ale já si myslím, že se to brzy změní. Snad ta premiéra bude už příštím roce a písečníky si budeme moct užít na naší oblíbené streamovací platformě. Každopádně zatím, hu, zatím velké očekávání. Předposlední novinka se týká Star Treku. Ano, po mnoha, mnoha různých spekulací po různých protichudných informací a zprávách, tu máme oficiální stanovení z ranku Paramountu, který konečně vydal tiskovku, že se nový Star chystá a bohužel, bohužel to vypadá, že nepůjde o pokračování té novodobé trilogie, kde jsme měli Chryse Pajna, Zachario Quinta, Zoe Saldánu, Karla Urbana a tak dále, ale mělo by to tentokrát být úplně zase něco nového. Nějaký nový restart, remake, dost možná tam ani nebude Enterprise, dost možná tam nebude Kirk a Spock, možná to budou úplně jiný postaví, jiný časový univerzum, v tomhle ohledu zatím nevíme. Víme pouze a jen to, že se nového Star Treku chopí scénáristka, která má na kontě Star Trek Discovery a to Kalinda Vasquez. Samozřejmě tu jsou možnosti, že by mohlo jít o projekt, který bude svázán ze Star Trek Discovery, tady s tím, tady s tou novou sérií, která teď má na kontě tři řady a která bude dál pokračovat, ale tohle bohužel jsou zatím jen nějaké spekulace a my nevíme, jestli tedy půjde o nějaký Discovery film nebo prostě o něco, co vychází z Discovery, anebo jestli půjde úplně o nějakou novou posádku a nebude to mít z Discovery vůbec bez nic společného. Co je docela zajímavé, tak u tohoto projektu bude i producentsky společně se svou společností Bad Robot i JJ Abrams, který právě režíroval první dva Star z té novodobé trilogie, z toho nového směru. A v tomhle hledu by možná dávalo smysl, aby i on se chopil tentokrát režie, ale zatím teda podle deadlineu, který krátce po oficiální zprávě přišel s vlastními informacemi, tak tento jako neguje, říká, že Abrams má být skutečně pouze a jen producent. Uvidíme, je to docela zvláštní volba, že jako tam zůstává ten stejný ale zároveň půjde o další restart, ale v tomhle ohledu zatím je to taková velká neznámá. Dobrý je, že se ze Star Trekem něco děje, dobrý je, že ta značka zase na několik dlouhých let nebude u ledu a že skutečně se pokouší zase o něco novýho. Tak držím palce, ale jako upřímně Fakt bych si klidně dal regulérní čtverku. Fakt bych si ji klidně dal. Mimochodem, co se týče toho projektu od Quentina Tarantina, případně od Noaha Holio, tak bohužel to vypadá, že oba dva tyhle projekty jsou úplně mrtví a že se teda rozhodli u Paramountu jít úplně jinou cestou. Ale třeba se stane nějaký zázrak. Závěrečná novinka se týká Space Jamu. Ano, New Legacy, nový začátek se konečně, konečně chystá na svou premiéru. Po kolika, snad po více jak 20 letech tu máme tohle pokračování a znovu uvidíme bak Maxe Kačera Duffyho, Silvestra a spoustu, spoustu dalších postaviček, kteří budou hrát NBA. Ano, opět to bude basketbalový zápas roku. A tentokrát to pravděpodobně bude i něco víc, než pouhý basketbalový zápas. My už další dobu víme, že Warner Bros. chce tady z tohoto pokračování s Looney s postavičkami a s Lebronem Jamesem, který bude v hlavní roli, tak chtějí z toho udělat opravdu velice velikánský projekt. Chtějí z toho zkrátka dobře mít druhý Ready Player One. Protože v tom příběhu by se LeBron James, který si zahraje samotného LeBrona Jamese, stejně jako v původním Space Jamu si zahrál Michael Jordan, Michaela Jordana, tak i tady se LeBron dostane do jakéhosi virtuálního světa, ve kterým umělá inteligence, která bude mít obličej Dona načídla, kterého znáte jako War Machine, unese LeBronova syna, Neskutečného syna, toho fiktivního v tom filmu. No a aby LeBron získal svého syna zpátky do bezpečí, tak bude muset sestavit hvězdný NBA tým, který porazí takzvaný Goon Squad, kde by se teda mimochodem měli objevit hvězdy i jako je Kyle Kuzma, Chris Paul, Anthony Davis nebo třeba Damian Lillard. Každopádně, aby Warner Bros. naplnili ty svá slova, aby to byla velkolepá událost a něco ve stylu Ready Player One, tak v tomhle filmu má Lebron procházet různými světy Warnerovských světů, universe, multiverse, ve kterých bude potkávat různorodé postavy. Ať už to bude King Kong, Batman, jakákoliv DC postava, Casablanca, Matrix, Mad Max, cokoliv, co vás napadne, co Warner Bros. má. Což je teda neuvěřitelný trezor různorodých postav světů franchise a jsem extrémně zvědav, co všechno se jim tam povede narvat. Minimálně máme jistotu, že se objeví Wonder Woman, protože Lola, což je jedna z těch postav Looney Tunes Univerza, by se měla nacházet v době toho příběhu, kdy za ní Bugs společně s Lebronem přijdou, aby teda ji požadali o pomoc, jestli s něma odehraje ten NBA zápas, který rozhodne o osudu světa digitálního a zároveň o záchraně Synka, tak Lola by se měla nacházet právě na ostrově Temiskýra nebo minimálně někde na místě, kde právě bude s Wonder Woman a s dalšíma Amazonkama. Mimochodem i tady došlo k nějaké korektnosti a tak, jak si pamatujete Lolu z prvního Space Jam, tak tady ji ubrali na hrudníku, ubrali ji na nějakém sex appealu a udělali z ní podle jejich slov takovou tu klasickou, moderní, silně ženskou postavu. Upřímně nemám nic proti tomu a vlastně se mi tam. Lola, líbí možná i o trochu víc. Tohle všechno bude mít pod palcem režisér Malcolm D. Lee, který má na kontě bohužel spíš takový průměrnější komedie, jako je třeba Scary Movie 5, dělal i třeba s Kevinem Hartem Night School, dělá hodně takový ty černošský afroamerický komedie ve stylu holičství, takže v tomhle ohledu to nevypadá úplně z režisérské stoličky jako nějaká jako -sí záležitost, ale já vám řeknu, že první Space Jam naprosto zbožňuju. Je to něco, co jsem na VHSC jako sižděl jako malý kluk několikrát denně a fakticky ten film miluju. Miluju ty Postavit z Unity Univerza a jsem strašně na hype na to, jak dopadne tohle pokračování, který tu máme fakt po mnoha, mnoha letech. Tak určitě dejte vědět, co si vymyslíte o tomhle projektu, jaký kame, abyste si třeba rádi dali, co byste tam rádi viděli. Premiéra je už 16. července, 16. júla v otevřených kinech, případně na HBO Max, tak doufejme pro boha, že v tom létě už budou i u nás otevřený kina, případně, že to odkopí HBO Go nebo jakkoliv to prostě vymyslí. Zkrátka dobře, fakt chci na Space Jam do kina. Nebo to sledovat legálně. Tak prosím! Prosím, ať to tak je. Tohle bude fakt velký překvápko roku podle mě a velký černý kůň sezóny. Dejte na máslova. No tak jo, dámy a pánové, jsme opět na konci. Tak dejte ještě jednou na máslova a určitě dropněte tomuhle novinkovému mixu nějaký palec nahoru, nějaký sdíleníčko, doporučení. Pokud neodebíráte, odebírejte. Dole v popisku máte potom všechny odkazy, ať už je to Facebook, Instagram, kde by the way teď mám nový mobil, takže epický fotičky od teďka na Instagramu, včetně nějakých stremečků na Instagramu a to určitě ne nechcete minout. Dále máme Twitch, máme tam Discord, zkrátka dobře, spoustu, spoustu míst, kde je tu na zábavy a určitě vám doporučuji, abyste to naštívili. Velikánské díky mým patronům, jste úžasní, jste skvělí, vaše finanční podpora dělá z tohoto kanálu, co z něj dělá a já jsem opravdu vděčný, že pořád máte takovou velkou přízeň. Fakt to pro mě hodně znamená. Mějte se krásně, mějte se úžasně a uvidíme se zase někdy příště.